Nazdar lidi, Jarka Broky. Uvízl jsem ve Vracově. Vracov to je taková malá vesnička tady u Hododína, jo. Nevím, jestli to vesnička je, nebo jestli to město, ale rozhodně, co jsem tady dělala. Já jsem zde byla natáčet železnici 600, zahradní železnici. Jste na to zvědaví? Jo? Já vám to ukážu, počkej, hele. OK. Jo, tak to se můžete těšit na vlog, na novej, na YouTube kanále Jarka Broky. A teď vás samozřejmě zajímá, co se tady stalo, že jsem zde uvízla. Mám menší technickou závadu na autě. Neděste se, prosím vás pěkně, jo, protože veškeré závady se dají samozřejmě opravit a není s tím vůbec žádný problém, protože tady ve Vracově je jedno perfektní autodružstvo, nebo respektive autosprávkárna, jo, autoservis, slovácký autoservis přímo, a tam mě auto ráno vzali a do 12 hodin bych to měla mít opravený. Co se mi stalo? No, zapadl mě zámek u dveří, jo. Normálně, ono to už to blbylo od rána, už těch beskyt, jestli tam natekla voda, nebo já nevím, co se stalo, jo. No ale prostě nešlo to odemknout, zamknout, odemknout, a potom už to nešlo ani prostě otevřít ty dveře, ale ani zevnitř. Takže já jsem musela líst přes polujezdce, jo. Zaplať pámu jsem se tady domluvila teda s panem majitelem, že sice check-out mám v 10 hodin, ale nechají mi tady věci do 12, takže absolutně super. Ten penzionek je příjemný, člověče. Ten je paráda, hele. Když se pojedete někdy do Vracova, tak je to přesně tenhle ten baráček, jo. Na booking.com to najdete jako DJ penzion, ale on to není DJ, on to je pan Dušan Janovský, který tady je majitel tohoto penzionku. Samozřejmě, že veškerý ubytování, který mám, tak přes booking.com, co se týká hotelu. No a co mě teda čeká po 12. hodině? No, víte, jak jel Švejk do Budějce přes Putin? Tak přesně tak jsem to vzala, protože, jak jsem vám už teda říkala, já jsem to špatně vypočítala. A z Beskyd, jo, z Rožnova pod Roroštěm jsem jela sem, abych dnes se přesunula do Nového Jičína. Takže je to prostě opravdu cik-cak republikou. No, tohle to je celá Jarka Broky. Jo, ale musela jsem dodržet určitý body, jo, který jsem chtěla navštívit a tak. A co budu dělat v Novém Jičíně, čověče? Tak v Novém Jičíně mám check-in na náměstí v jednom penzionku. Teď to ještě nebudu prozrazovat, jo, aby tam nebyly davy. Vítáme Jarku Broky, ale na náměstí je to. Mám sraz s jedním kamarádem, spolubojovníkem z kroměřížské vojny. A představte si to, že my jsme se neviděli už 35 let. Akorát jsme se našli na Facebooku, jo. A já ho mám samozřejmě v přátelích na Facebooku. A pokud bude mít zájem, což teda si myslím, že jo, tak samozřejmě, že vám ho taky představím ve vlogu. Ale v každém případě si s ním chci zajít na pivko. Protože po 35 letech si myslím, máme co hodně povídat. No a teď jdu nad kafe. Jo, ještě mám pro vás informaci dobrou. Video z Prostějova jsem sestříhala, je hotový. A asi tak za 2 hodiny ho už od uveřejnění tohoto vlogu ho pak uvidíte. A největší informace, která je. Na Moravě přestalo pršet, hele. Sice se tady mraky pořád honějí, ale už prosvítá trošičku modrá obloha. Takže si myslím, že to deštivo, jo, to deštivo už odešlo už včera. Když jsem přijela na tu železnici, tak ještě pršelo, ale když jsem potom průběhu natáčela, tak přestat střih. Je to rychlovod, to vlastně nemůžu stříhat. Ale v průběhu, když jsem natáčela, tak pršet přestalo. Hele. To je co? On se bude ještě dneska nakonec krásný den? Tak jo? Hele, počkej. Čau, Jarka Broky.